Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska si řekneme pár základních rozdílů mezi čistým propanem a propanbutanem. Tohle video je pro všechny, kdo používají tenhle plyn, ať už na grilování, v karavanech, nebo k činnosti jako já, což je kovářská nebo slévačská. Dost bylo na úvod, pojďte se podívat, co jsem zjistil. Na úvod bych chtěl říct, že když si půjdete koupit tyhle lahve někam do obchodu nebo k benzince, je dobrý si zkontrolovat, jestli ten uzávěr, ten ventil je buď zatavený folií, takhle jak to má Primagaz, nebo je tam taková plastová záslepka, aby vlastně se k tomu nikdo nemohl dostat. Co se týče čistého propanu, ten není tak běžný k sehnání, je potřeba si ho většinou objednat dopředu, ale myslím si, že s tím žádnej dodavatel nebude mít problém. Zkontroluju váhu a vždycky na té lahvi je plastový uzávěr s těsněním. Vždycky je tam nový těsnění a je tam tenhle uzávěr, aby nedošlo k úniku toho plynu. Co se týče nějaký bezpečnosti, tak propan i propanbutan je těžší než vzduch, takže klesá dolů. Není dobrý ho mít v místnosti doma, je lepší ho mít někde venku, udělal na to nějakou boudu, do které půjde vzduch, jo, třeba provrtanou mřížku, nebo tak, jak to mají dělaný na benzínkách, aby tam nedošlo, kdyby náhodou došlo k úniku toho plynu, tak aby se nehromadil. Pak stačí jiskra a letí to při montáži nějakého redukčního ventilu nebo potom těch budíků, co já používám vlastně těm hořákům, tak je dobrý ten spoj zkontrolovat normálně mídlovou vodou do rozprašovače, nastříká se to na to, jestli náhodou třeba to těsnění není špatný a neunikal by ten plyn. Super informace. Ani u propanu, ani u propanbutanu vám nedojde k tomu, že by vám ten plamen šlehnul zpátky. Vyprázdníte celou lahev, není to jak u acetylenu, že by to šlehlo. Tady vyprázdníte celou lahev a ten plamen začne prostě pohasínat, tak jak na šporáku, tak je to i s hořákama. Když se dostanu k základním nějakým rozdílům mezi propanbutanem a propanem, tak propan je čistší, nezanášej se tak ani hadice, ani ty trysky. To nechci říct, že propanbutan by to nějak extrémně zanášel, ale něco se tam může dostat. Jo? Ten propan je čištěný, takže tam by nemělo dojít. Je to 60% propanu a 40 butanu. A u té zimní je to 40% propanu a 60 butanu. 1 kilo propanu nebo propanbutanu jsou 2 litry toho plynu a je to zhruba 13 kWh energie. Takovým hlavním rozdílem je, když se ten plyn odpařuje. Propanbutan je minus 13 stupňů Celsia, butan samotný půl stupně Celsia a čistý propan je minus 43 stupňů Celsia. To znamená, že v zimních měsících nebo když je chladněji, tak s tím čistým propanem vypálíte tu láhev celou až do dna, což se nedá říct, cucáte jenom třeba těch 60%, co tam je toho propanu a těch 40 butanů tam zůstane a v podstatě vracíte, dalo by se říct, půlku láhve zpátky. Je pravda, že jsem mluvil s více společnostmi, které dodávají tenhle plyn. Jediný Primagaz byl vstřícnej, na něčem jsme se domluvili, poslali mě nějaký materiály k těm plynům, abych věděl právě třeba tady ty teploty. Když super komunikace. Na to benzínce, tak mě stojí plus minus podle toho, kde se pohybujete, do 400, jo, 380, 400. Bavím se o čistým propanu. Na to, co jsem se bavil s tou jinou firmou, tak jsme se dostali na cenu 547 korun za plyn plus 2 koruny denně za zálohu za lahev. Firma Primagaz vám vezme starou klidně propanbutanovou a dají vám druhou propanovou. Jo, je to stejná lahev, tam s tím není problém.
Takže tam chtěli 2 koruny za den za obal, za tu láhev, plus ještě nějaký poplatek 140 korun, to už si nepamatuju, co to bylo, byla to jakási zkratka, ani jsem v životě neslyšel. Takže jsme se dostali někde k 800, kdybych tu láhev měl měsíc až dva doma, což je v podstatě jednou tak teď tolik. Se dostáváme do druhé části toho videa, to první bylo pro všechny, tohle je spíš pro ty, co používají ten plyn k hořákům, na kovářskou nebo tu slevackou činnost. Co jsem zjistil, tak lahve od Primagasu jsou natlakovány na zhruba 8,5 barů. To, co jsem koupil lahve i pro pambutanu, i pro panu, kdekoliv jinde, tak v podstatě tam bylo maximálně 3,5 až 4 Takže bary. Tím pádem se dostáváme k tomu, že když je ta láhev natlakovaná a hořák má odběr 1,5 až 2 bary, tak v podstatě i když nám to začne omrzat díky tomu velkému odběru, tak máme dostatečný tlak na používání toho hořáku, což se nedá srovnat s těma propanbutanovými láhvema, co jsem kupoval na benzínkách, kde je těch 3,5 barů. V podstatě, kdyby měl 2 bary odběr hořák a teď to začalo namrzat, tak vám to prostě nebude dobře fungovat. Teď se dostanu k teplotám hoření těchto plynů. Propan má 1980 stupňů Celsia, butan má 1970, takže propan butan je něco mezi tím, nějaký 1975 stupňů Celsia, takže ta teplota toho hoření je u obou plynů stejná. Takže tady to, jestli to hoří líp nebo nehoří líp, je jenom o tom, že v tom čistém propanu to může zamrzat ta láhev a ten tlak se mě v podstatě na hořáku nemění. Když se to bude dít na propanbutanu, který je málo natlačený, tak tam dojde k tomu, že v podstatě mě poklesne ten výkon toho hořáku díky tomu omrzení. Ta výsledná teplota toho hořáku je řízená, kolik procent kyslíku se do toho dostane. Takže není na tom, že je špatný hořák, nebo že špatně hoří, ale je malý hořák. Je potřeba tam toho, čím víc toho kyslíku tam dostanete, nebo té směsi kyslíku a propanu, tím líp to bude samozřejmě hořet. Teplota hoření propanu nebo propanbutanu s čistým kyslíkem je 2820 stupňů, což je úplně nepředstavitelné číslo. Co se týče těch mých hořáků, tak je tam zhruba 1250 až 1350 stupňů. Takže to bylo asi tak všechno k těm rozdílům mezi čistým propanem a propanbutanem. Já vám děkuju za zhlédnutí, dávejte lajky, ať se to video víc zobrazuje. Určitě, kdo ještě neodebírá, ať odebírá. Určitě komentujte, rád se k tomu vyjádřím. Veškeré tady ty informace, co byly ve videu, tak vám dám pod video. A u dalšího videa, ahoj!